Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou z Don't Starve. V minulé epizodě jsme si postavili nějaké farmy, zasadili jsme si nějakou trávu, klacíky a keře, které nám samozřejmě nerostou, protože nemáme hnůj. Postavili jsme si i tady hromosvod, kdyby náhodou pršelo, a už se blíží tma a já jsem si zapomněl rozdělat oheň. Tak, super, stihl jsem to akorát, tak. A vzhledem k tomu, že v současné chvíli nemám co dělat, tak na mě budete koukat, jak tady stojím a čekám, až skončí noc. No, podíváme se, jestli opravdu nemůžu... Ne. Nic dělat. Prk, nemůžu stavit. Papyrus bych mohl postavit, protože máme, co máme. Máme tady rákos. Máme rákos. Můžeme postavit papyrus. Jenom jeden, protože potřebuju 4. Ach, to je hnus velebnosti. Co můžeme dělat s papírem? To je dobrá otázka. Něco jsem někde viděl, že s ním mohu dělat, ale potřebuji jich víc, mám takový pocit. Budu potřebovat... kompas mohu. K čemu to je? Ukazuje na sever. Můžu dělat pasti? Straw roll, to nepotřebuji, to mám, to jsem našel. Můžu dělat pasti, pastičky. Já vím, že můžu dělat pasti, ne? Jak mohu dělat? Možná si musím postavit nějaké další tady vynálezy. Nemám páru, nekoukal jsem. Má hlad. Musíme nazbírat hnůj, abychom si vypěstovali. Králík, super. Aspoň to nás trochu zasytí. Vtipný, jak... je moc blízko, on je strašně agresivní, když se přiblížím. Je strašně... Ne! Proč na mě útočíš, ty vole? Teď jsem ti nic neudělal. Strašně zajímavé, jak každá hra je úplně jiná, protože v jedné jsem... V jedné naprosto nemám problém sehnat cokoliv jílu. Protože to je... Já nevím, třeba tý testovací tam fakt není problém sehnat jídlo. A mám nějaké keřebobule, tak snad tam něco vyrostlo. Výborně. Ale my si je totiž i vezmeme sebou. Tak, super. Bude to chtít asi nějaké pasti ještě. Examine build. Creepy. Jak to, že nemůžu ty... můžu si je... Nemůžu jen... Lopatou? Ne. Ty kosti jdou přece sbírat. Čím jdou sbírat? Sekerou, to je blbost. To je taky blbost. A jaký blbost. No, to si budu muset asi někdy zjistit. Opět nepřipraven, stejně jako ve škole vždy. Jo, až na to, že jsem to chtěl vyrejt. A rozbil jsem si lopatu. Moje lopatka. Mohu postavit kladivo. Kladivo už jsem si ale postavil, mám nějaký pocit. Kladivo už jsem si jednou postavil. Když už jsem tady u takového hezkého stromu, tak si ho pokácíme. Vždycky. Projdu kolem 20 stromů a pak se zastavím u jednoho, který pokácím, protože se mi nějakým záhadným způsobem líbí, přičemž jsou všechny stejné, takže to je úplně jedno. Tady by mohly být další nějaký mafalus. Ne, tady je snad armáda králíků, ty bláho. To je...
Neuvěřitelný. Vezmeme trávu, budeme potřebovat. To je kolonie, tady králíčí kolonie. Tak to je výborný tohle. Nic jiného, jenom králíci. Králíci, kytky a motýlci. Já chci hovna. Žádná hovna. Žádná. Ježíš, já pomalu, ale jistě umírám hlady. To je opravdu skvělý. Můžu si postavit tady past. Takhle jenom. Jo. Vypadá to, že zpátky nepůjdeme. Zpátky nepůjdeme. A asi si tady děláme takovou menší lov na králíky. Tady takový menší lov na králíky. Zůstaneme, přečkáme asi noc tady v této zdejší oblasti. Budeme prozkoumávat, protože nemáme jídlo. Cestou zpátky bychom taky nic nenašli. A doma nás nic nečeká. Nikdo nám doma žádné jídlo nepřipravil. Mohl bych ještě, co potřebuji na pas? Potřebuji klacíky a trávu. Tak sebereme trávu. To je prostě nemilé. Člověk chce postupovat dál ve hře, v každé epizodě vám ukázat nějaké nové věci, něco zajímavého, nějaké vynálezy, něco pokročilejšího a já tady budu prostě hladovět a hledat jídlo. No to je skvělý. To je skvělý. Tady opravdu asi nic nenajdu, co? To bude nějaký jenom poloostrov. A oh, samozřejmě. Kde nic není. Jenom tráva, králíci. A žádný bobky. A já tady umřu hlady. Samozřejmě přes noc mě nečeká žádné jídlo, protože králíci v noci aktivní nejsou, co v noci ani večer nejsou aktivní, ale bobule, teda bobule, semínka. Budu přežívat teďka ze semínek. A kde jsem? Jsem tady. Dobře. Tady si uděláme oheň. Tak, tady si uděláme oheň. Přiložíme polínko. A uděláme si ty semínka, co máme. Rychle si je sníme všechny. Zabijeme králíka a uvaříme i toho. To nás trošku zasytí. Na chvilku, nevím teda, proč jsem si sebou vzal ten papyrus a ten rákos. To bylo trošku pitomý, ale tak budíš. Co máme dál? Ještě si postavím asi nějakou past. Ještě jednu. Protože si ji pak položím ráno a vydáme se na cestu. Asi půjdeme takhle nahoru, což tady určitě, to bude takhle zamknutý, takhle to bude. To není hezké, to je přímo špatné, protože tady není žádný mafalů. Kam se vydáme? No, vydáme se tady na jich asi někam. Tady jsou, koukám, tady je hodně bobulí, tak bychom mohli jít tam. Uvidíme. Třeba najdeme něco pořádného. Jo, já vím, že jsi hladovej. Já jsem taky hladovej, protože zrovna je tak zhruba čas na oběd, kdy tohle nahrávám. Tak. Jo. Co teď?
Co teď? Nic s sebou nemáme. Tady jsem si jaký mohl... Šutry jsem si mohl nechat doma. Všechno jsem si mohl nechat doma. Měl bych víc věcí. Nazbíráme ještě nějakou trávu, protože stejně potřebujeme. Tak a sem položíme další past. No a vrátíme se sem později, až to celé obejdeme. To je skvělý tohle, to je prostě... To by jeden vraždil. Našli jsme Ring Thing. Super, tak aspoň z části byl tento... semínka. Z části byl tento výlet úspěšný. Semínka. To budu rád teďka za každý semínko. Tak, chtěl by to něco výživnějšího. Pojďme dolů. Jo, tady jsou ty prasata, které jsou poměrně agresivní. Takže se k ním nebudeme přibližovat. Vezmeme to... Kéž by tady byly nějaký mafalů. Tady žádní nejsou. Tam je 5 mafalů, kteří jsou tam u mě. A to je všechno prostě. To je... Jak mám nějak pořádně farmařit, když udělají 3 bobky za den? Budu muset být asi živ na králících. Na králičím mase. Což je problém, protože to snižuje sanity. Takže budu muset to vyrovnávat sběrem kytek. A nebo je budu muset sušit asi ty králičí maso. Teď nevím, jestli, když ho vysuším, jestli to sanity je... Není tak snížený, jako když je normální. A teď jsem byl hrubě přerušen pošťačkou, která musí zazvonit, když zrovna hrávám. Člověk si to všechno připraví a dokonce si vypne telefon, vypne slumí a ona pak zazvoní pošťačka. Ježišmarja, chcípám. A mám taky pocit, že to je efektivnější, když to uvařím, že? Ale na to není nějak čas, protože si vždycky všimnu, že umírám hlady. A kde mám ještě nějaké bubulky? Tady jsou bubulky, no tak pojďme sbírat bubulky, protože nic jiného nám asi nezbývá. Semínka a bubulky, ale semínek už máme docela dost, tak... Tak snad to bude dobré. Tady nic není zase, tady prostě zase nic není. Kdyby mě ještě mohlo napadnout troj včel a bylo by to úplně perfektní. Pojďte, bubulky, pojďte. Tak, semínka, bubulky. Ty bláho, to je fakt skvělý. 2 epizody věnované tomu, že prostě se snažím neumřít hlady. Jo, dobře, sice to je smysl téhle hry, neumřít hlady, ale tak jako ježišmarja, můžu taky dělat i trochu něco jiného, než jenom fakt sbírat to jídlo. Ale myslím, že už se to začíná lepšit, protože jsme našli mrkve a tady další keř, no tak snad to bude dobré. Kolik máme ten hnu? Máme 2 hnoje, no to není moc. Máme docela dost keřů. Tady máme ty bobulky. A ještě tady byly jedny, že jo, tady tyhle ty. Tak to je super. A co máme dál? Tady už v nejbližší oblasti nic není. To je nemilé. Musíme se vrátit zpátky. A máme semínka. Hele, mrkev. Hustý.
Tak, vrátíme se sem. Jdu dobře vůbec? Jdu dobře. Semínka. Tak. Zase pěkně hladovím, tak se trošku tady najím bobulek. Já si to chci uvařit, nechci to jíst teďka hnedka všechno syrový. To stihnu. To stihnu, určitě to stihnu dřív, než padne tma a než umřu hlady. Tak, rychle rozděláme oheň. Tak a všechno to uvaříme. Ne, vařit, nejíst, ty vole. Já vím, že máš hlad, ale prvé to uvař a pak až jes. Tak, super. Jo, neumřeli jsme hlady. Tak, a semínka si zasadíme. Hnedka, aby nám z toho něco vyrostlo. Tak. Tak. I a pohnojíme. Tak. Tak. Zasadíme si tady nějaké ty keře. Tak, takhle. Takhle, takhle. Takhle. A proč to nemůžu zase, tady můžu takhle, tak. No, zasadím je všechny, zbytečná bych je měl v inventáři. I když mám takový pocit, že to bude stačit, protože než je pohnojím, tak to bude trvat. Co dál, jo, tak ještě tady vezmu tu trávu teda, když už jsem toho, abych tam měl kompletní takovou řadu. Tak, přeměním to na tuhle, tuhle tu seberu. A tohle, no jo, tohle co tam vložíme. Tak, super. Super, super, super. Papyrus a ráko zložíme sem. Přiložíme polínko. A šišku. Tak. A jak jsme na tom? Můžeme uvařit nějaká semínka ještě. Výborně. Jo. Ring thing dáme. Máme ještě nějakou takovouhle srandu. Ale máme pavučin třikrát. Tam bylo síť šla udělat z tří pavučin. Mám box thing. Tak tomu dáme ring thing. A šuter můžeme dát třeba sem, to je jedno. Těch truhel nemám zase takový množství, abych nevěděl, kde co je. Tak, pojďme se vydat na lov za bobky. A tady se nám nechytil žádný králík zatím, no to je nemilé překvapení. Budeme potřebovat i nějakou tu trávu zase, protože si evidentně budeme tady strádat s jídlem, takže si budeme muset i ve zdejších oblastech nastražit nějaké pasti. Na mě zase budou chtít zautočit určitě šmejdění. To jsem si je teda znepřátelil. Ach jo. Vzhledem k tomu, že je potřeba... co to je? To je mimino. Oni se množej. To jsem neviděl. To jsem neviděl a neviděl. Tam jsou dva bobky, akorát je hlídá. Docela teda... nebezpečně blízko. Tak co, půjdeš dál, běž dál, dál, doleva. Samozřejmě musíš jít přímo na ten bobek, co? Šlapeš tom, ty vole, budeš mít špinavý nohy od toho. Nohy, no. Kopejtka. Budeš mít špinavá co to tady hoří? Jo, to jsou tihle parchanti. Hele, já můžu vzít tohle z toho vlastně.
To taky budu potřebovat. Ještě, no, to budu taky potřebovat a vezmu nějakou trávu. Tak, máme nějakou past, ale tu si chci dát trochu blíž. Jo, hovno, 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 hovno! Kolik jich mám? 4. Dobře, to mi stačí na... skoro na nic. chytil jsem králíka. Jsi můj. Parchante. Tak. Vezmeme si trávu, vezmeme si tady semínka. Samozřejmě se musel vypěstovat mrkev. Tyjo. Mrkev. Proč zrovna mrkev? Tak. Budeme pěstovat dál. Jen si říkal, že si budu šetřit teďka trochu ten hnůj, abych mohl třeba postavit další farmu, ale k čemu je mi další farma, když nedokážu pořádně uživit ani tyhle dvě. No a zbytek dvou tady bobku dáme na pohnojení keřů, aby nám produkovaly nějaké bubulky. To myslím je docela vhodné. Potřebuju další trávu, protože si chci udělat ještě víc pastí a chci si udělat ten klobouk, slamák. Musím nazbírat nějaké kytky, protože začínám z toho trochu blbnout, z toho jezení těch králíků. Asi není dobrý nápad krást kytky, super, krást kytky včelám přímo pod nosem. No, a ještě si natěžíme, pokácíme nějaký ty stromy. A mrkev, paráda. Tak, jsme nějaký ten strom. Jú, tady toho je najednou. To je super. Kytky. No, tak senety už máme taky v pohodě, tak to je dobrý. Takže už myslím, že nepotřebuji další kytky nazbírat. A tady si ještě vezmeme nějaký tenhle saplingy, abychom si tam dotvořili to naše zázemí v táboře. Přijde mi, že ten Wilson nějak rychlejc hladový. Já hraju ten svůj jakoby testovací svět, kde jsem tak nějak trošku víc dopředu tady, abych si oskoušel některé věci a bych viděl, jak se co má. Tak se mi zdá, že tam hraju za... jak se jmenuje ta... Willow? Ta, co všechno zapálí. Willow se myslím, že jmenuje. Tak mi přijde, že nehladoví tak rychle. No jo, holky, ty toho moc nesnědí. Já jsem tlustá. Přitom snědla dvě zrníčka. Tak. Vezmeme si saplingy. Teda Twix. Saplingy tam necháme. Tak, super, super, super. Žádný bobky jsme nenazbírali, že? Což je škoda. Nazbírali jsme, ale je tady kámen. Takže si ho tam dáme. Můžu jenom do 10 staků. No, to je nemilé. Tohle si dáme třeba jinam, tohle si dáme třeba sem. Tak, co dál zde máme? Co bychom mohli uložit? No, mohli bychom ještě tady vysadit teda další keře. Tak. Jo, já vím, že máš hlad. Tak, a myslím, že to je dost keřů, to by stačilo. Tak dobře, tak máš hlad, tak já tady dám ti králíka. Králíka smrkví. A s brusinkama. Řekněme si, že jsou to brusinky. Králík na mrkvi s brusinkovou omáčkou. Tak. A jsme plně najezení, to jsme dlouho nebyli.
přidáme nějaké kytky do ohně. Můžu to... Blbost, co? Nemůžu. Ale za pokus to stálo. A... Jo. No, vzhledem k tomu, že nám ještě nevyrostlo jídlo na naší farmě a tak nějak nemáme co dělat teďka v noci a nastala noc, tak si myslím, že čas pro konec této epizody, je čas se rozloučit. Já vám tak děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a pokud se vám líbilo, můžete dát like, můžete dát odebírat, případně přidat i nějaký ten komentář pod video. Takže díky a čau.